Dnes v ranních hodinách zasahovali hasiči a milice ve skladu likerky Bardak a Synové v Berezinu. Podařilo se nám získat exkluzivní záznam z bezpečnostních kamer, který jasně ukazuje, že požár způsobila skupina neznámých ozbrojenců. Vybavení automatickými zbraněmi a pistolemi pronikli do areálu, kde došlo ke krátké přestřelce s hlídačem. Ozbrojenci poté ze skladu vynesli blíže neurčené množství zboží a před odjezdem sklad zapálili. To vedlo později ke vznícení skladovaného alkoholu a následné explozi. Ta si naštěstí nevyžádala žádné další oběti. Ze zdroje blízkého milici se nám podařilo zjistit, že policie považuje tento útok za nájezd bojovky radikálního křídla Národní strany na tajný sklad pašovaných zbraní určených komunistickým povstalcům. Pro tuto do domněnku hovoří i fakt, že se na místě objevila armádní zásahová skupina. Analýza obrazu záznamu dále přinesla hypotézu, že mužem v jednom ze záběrů by mohl být hledaný kriminálník známý pod přezívkou Prizrak. Milice však odmítla poskytnout bližší informace z důvodu utajení probíhajícího vyšetřování. Tiskový mluvčí Národní strany Jan Malý popřel jakékoliv spojení na s tímto incidentem a odsoudil podobné zprávy jako hrubou provokaci. Oleksa Bardak, obchodní ředitel firmy, odhaduje škody na majetku a zničeném zboží v řádech milionů. Zároveň dodává, že větší tragédií je umrtí hlídače Sergeje Matonohova. Bardak rezolutně popírá, že by skladové prostory poskytoval zástupcům ČDKZ. Rodině zemřelého hlídače vyslovili již v dopoledních hodinách upřímnou soustrast a za informace vedoucí k dopadení zločinců nabídl odměnu 200 tisíc černoruských korun.